poběží ta panenka Šušu, nebo jak se jmenovala. Přiběhni a zatleskej. Jak to je ta říkanka? Přiběhne a zatleskej, nebo jak to je? Já nevím, to by věděli diváci možná. Tak jsi debil! 20 let nemocná panenka, čou. Jo, Co? čou to je. Šušu! Šušu. Jaká nemocná panenka? No, koukám na tu panenku teďka. Je to zatleskej a přiběhne, nebo vole, jak to je? Promiň, nemá tam tu znělku, přiběhne a zatleskej. Tak to napiš na Google. Zatleskej a přiběhne. Armádní lékaři v Iráku vakcín. Co meleš? Kamo, neříkej mi, že budu nejít sám. Počkej, panenka Šušu. Zap, lehtivá panenka. Ale to není lehtivá panenka. Pro nevraživce. Nebo Karolínka, přiběhnej a zatleskej a přiběhne, nebo jak to je takhle. Panenka Karolínka, kámo se jmenuje, Karolínka to je, není to Šušu. Zatleskej a přiběhne, Karolínka. Já se podívám, panenka Karolínka. Karolínka nemocná. Tak je nemocná, vole, nebo lochtivá. Ale by lochtivá byla Šušu. Ty jsi šušeň možná z nosu. Počkej, zbývající panenka Maruška? To není panenka Maruška, to je Karolínka. Víš co, já si to najdu sám, ty jsi totiž idiot.